přímo naproti. Přesývaný mezi roky řízek 10 000 voltů. Michal Duda, KSG Zlevo, nový mistr republiky. Střibrávové Daniel Ponížil, pozem se prosil. A bronz Jindřich Šafrán, pozem se prosil. Ještě vystoupí závodníci po levici Jindry Šafrana na čtvrtém a šestém místě. Čtvrtý Milan Andrlík, SK Hradčany Praha. Pátý Martin Cígl, Sokol Brno 1A. A šestý Martin Fiala, Sokol Brno 1A. A vážení přátelé, jako všech prvních šest do odměny, jak pro družstva, tak pro budoucích jednotlivců, Manželé Šmídovi, jakožto soukromí sponzoři, my děkujeme sponzorům, Manželům Šmídovým, kteří odměnili nejlepší závodníky krásnou cenu. První si jde vybrat cenu, Michal Duda, pak ostatní v pozadí. Čiperli je, někteří jdeme v pondělí do práce, byli jste šikovní, vyberu cenu, zařadili se. Výborně, zatleskáme všem chlapcům.